Jsme spolu rok, měl bych vaše poznat. Udělat dojem. Já jsem Vejt! Naváženou rodinu. Máme spolu blízký vztah. Promiňte mi, vy máte vztah? Jo. Může být to nejtěžší, čím si musí projít. Čas podrobit se zkoušce mužnosti, souboj vůlí. Ting! Přijel jsem požádat o Grace. S tím prckem? Bláznivé námluvy. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.